Likely. Ano, už to dělám automaticky. V hlavě. Co? Tak jsem zvyklý, no. Co? Jo, takhle. If this video gets 50 likes. Máme další video z CSK, budeme tam prosit o lajky. No. Mě to nebaví prostě tam hledat v těch záznamech ty funny věci prostě. Jestli nějaký skip, už nějaký jsou teda. No prostě. Stav. Ty záznamy posílí Romanovi, Roman se na to bude čumět a pak to bude stříhat. Roman ti bude hledat ty funny věci. Já jsem si zapomněl, že už tady asi bude 5 minut hraju Sonic, vy vůbec o tom nevím. Já vůbec zapomněl. Se od nuly. Jsem prostě zapomněl, že si hraju. Tf, to je divný. Sran, jdeme Rinouta. Okay. Kill level. Lol. Nice, no?